Kancelář jsme pro vás naprogramovali proto, aby vám to zpříjemnilo vaše pracovní flow, protože tady si můžete vytvářet vlastní složky a do těch složek vložit vaše vybrané nástroje. Můžete si to představit, jako když korporáty zakládají svá specializovaná oddělení, kde najímají nějaké profesionály, například marketingové oddělení, oddělení vývoje, prodeje a tak dále. Já jsem tady vytvořil pár složek, ale abych vám to ukázal, tak vytvořím ještě jednu novou. Takže dám třeba vytvořit složku a název jednoduše oblíbené. To znamená, mým cílem je vytvořit si složku, kam si uložím svoje nejčastější oblíbené nástroje. Jakmile dáte vytvořit složku, tak vás to pustí rovnou dovnitř do té složky. Tady vidíte, že vám tady přibyla i funkce používat PDF soubory a dál s nimi pracovat. Na to se podíváme za chviličku. Já teď chci ukázat, jak se do těch složek přidávají ty nástroje, které jste si vybrali. Takže dám například přidat nástroj, vezmu mě k nástrojům a ono vás to pustí klasicky do té dlaždice specializované nástroje a teď já si tady třeba vyberu, že často používám SEO články, respektive třeba tento nástroj SEO strategie a klíčová slova, takže na to kliknu a opět jdu tady do toho nastavení nástroje a tady vyberu uložit nástroj do kanceláře a vyberu si to oddělení, který mi dává největší smysl. Já v tuhle chvíli chci oblíbené. Potvrdit a uložit do kanceláře. Dál třeba často používám nástroj z business kategorie, například jednominutovou prezentaci, takže si dám zase nastavení nástroje, uložit nástroj do kanceláře a vyberu si kancelář, složku oblíbené, potvrdit a uložit do kanceláře. A takhle si jednoduše můžete přidat do všech těch složek, které tam máte vytvořeny, jednotlivé nástroje, jako je třeba teď a tady. A pak, když na ten nástroj kliknete, tak ho můžete začít rovnou rychle používat.